Už tehdy jsem si myslel, že je to naposledy, ovšem poté se nám vývojáři rozhodli přidat novou mapu a tak jsme udělali správný Avengers Assemble! Čau! Čus! Ahoj Kim! Hey, what's up? Čau, čau! Čauko! Nazdar, dobrý večer! A nově dokonce i Bedry! Ahoj, dá. Proč se Vedry jmenuje jak Vidry? Já jsem to spletl trošku. Jo, je to strašně já matoucí. Já to furt. Tak jdem na to. Jestli budu impostor, tak se zabiju. Kdybych byl zas impostor, tak se zabiju. Jsem crewmate, to je dobrý na první testovací hru. Je to, potřebujeme to než dostat jako do ruky, protože jsme zase na to nikdo nesáhl nějakou dobu. Tak se na to podíváme. Prostě člověk, který týhletý hře rozumí úplně nejmíň a umí úplně nejmíň, hraje na tabletu. Začali jsme na úplně klasický mapě, abychom si to celý fakt jako připomněli. Bomba, nice, tak to bylo rychlý, dobrý. Bomba, super, ale můžu se víš co. Tak já zkontroluji Dupíka, rovnou budu hezky OK, Dupík dělá upload. Někdo mě zabil! A jsem teď mrtvý! OK, vidíme tamhle pecu. Mám swipovat kartičku. Ale na první pokus. Dobré, něco mi jako v té ruce zůstalo. Kámo, ta karta je úplná. Budem potom, je tady teda nová mapa a potom se pustíme i na novou mapu a na to jsem fakt zvědavá, protože tam budou opět i jiný úkoly. Nikdo nenašel ještě ani moji mrtvolu. Okej, jdeme do Upper Engineu. Okej, tak co pa tady máme? Našel jsem Vidraila v Medbay a naposledy jsem viděl kolem jít pecu a ještě někoho, Gamera. My jsme se potkali u té adminky, dole v tom storage jsme dělali ty listy a s Vedrym jsem byl teďka v admince několik posledních minut. A já jsem s ním byl na začátku, takže on je safe. Ale vůbec nevím, kde byla Evžu, kde asi tak leží. Ale Vidray byl v Medbay a tam šel Peca, ale Peca šel ze zhora, takže podle mě by ho nestíhal zabít, pokud by neventnul. No one was ejected. Tak uvidíme, co dál. Jako ty úkoly jsou docela rychlí. Nebo přijde, no i když mám jich ještě dost, takže ono to není zas tak rychlý. Kurňa. Se sem vrátíme za chvilku, tak já jdu mezi tím do spodního engineu. To si tak jdu, snažím se nějak nenarážet do zdí, protože na tom tabletu se to ovládá úplně na nic a narazil jsem na mrtvolu. Jako, teď už bude muset voutovat a já, kdo byl vlevo teď všechno? Já a narážel jsem tam na Petra, který byl skoro celou dobu na kamerách, takže si myslím, že je nevinný. Jo, plus by the way, myslím, že jsem potkal Gamera, kde od toho, od té mrtvoly. Já jsem byl na začátku v reaktoru, jsem tam dělal questy, tam jsem se potkal s někým. Venatka. Já vím, že jsem se tam v té místnosti předtím ve storage, nebo co to je, tak jsme se tam potkali, ne? Jo, jo. No a to bylo pár metrů ne, od té mrtvoly. Ne, na ty, opovaž se. Já jsem teď měl možnost zabít Pecu, já jsem byl celou dobu nahoře a vlevo. Mně přijdeš ty nějaká susy husy teď. Skvělý tohle. Susy husy, no, ale já neměla tu příležitost, já skoro nikoho neviděla. No a my tě kromě rádi, jako kromě Vedryho, ano. No. Ale já ho nezabila. Petr byl celou dobu nahoře a na kamerách. Já jenom znovu opakuju, že jsem potkal Gamera pár metrů od toho. Ne, já hlasovala pro Gamera. Proč nehlasujete? Jsme se na ničem neshodli, ty vado. No, tak super, teď můžeme vyhrát na to, že doděláme tásky, tak snad. A jelikož vidím tu vrstvu, prosím vás, jestli jste duchové, tak musíte dodělávat ty úkoly, i když jste mrtví, jo? Aha, aha. Kdo řekl to aha, čí to byl hlas? To je logika, dodělávat úkoly, když jsme mrtví. Však jsem mrtvý, bych měl dělat pič. No tak jo, já jdu dodělat poslední úkol a potom jdu pronásledovat. Ale to je špatný, protože jestli teď někoho zabijou, tak jsme naprosto v háji. Jak se sem Petr dostal? Petře! Ne, to je Petr, o to metru! Ne! O to metru! Ale vyhrali jsme i tak, nazdar! Nazdar! Já vám říkal o tom Gamerovi.
stresuju ty nervy, to je stresu jak ček. Stresu jak ček. No tak jo, tak můžeme jít na novou mapu. Já nechci být impostor na té nové mapě hrozně moc. Ale taky ne. Ale vím, že... Jako to nechce asi nikdo. Hlavně, nejsem impostor hned na začátku. Prosím, ať ne. Je prosím. Někdo, kdo chce být impostor? Já nejsem. Já ale nejsem. Ne! Ne! A já to tam neznám! Tak jo. Nová mapa, je to tady, dámy a pánové. Wow, to je mapička teda. Ohýnek hezkej. What the fuck? A tady máme rovnou, můžeme cvičit. Jo. Jo. A ještě třetí. Jo. Já jsem obyčejnej crewmate a plním si svoje tásky. Tak co máme dál? Ježiš, já tak zbožňuji, když máme nový tásky. Tady si jdeme šťourat v písku. Jo, to stačí takhle čistit, okej. Okay. Já nestíhám vůbec někoho sledovat, jestli mám do toho opravovat. Uju. Kam jsem to jela? A plním svoje tásky. Ne, proč co je? Co je? Někdo, co? Dobré. The fuck? Co se to stalo? Co jsi mi to udělal? Co to je? Proč to já to jsem? Tak co se stalo, jak to? Co se děje? Já potřebuji vysvětlit situaci, které nerozumím, nevím, co se teď stalo. To jak jsme se proměnili, že jo? Jo, co to bylo? A všichni? Jo, všichni. Aha. A já jsem to chtěl taky nahlásit, dobrý. Všichni ne, já ne. Já taky ne. Já prostě se nahlásím pryč. Voutněte je, ne. Jako? Ne, děcka. Jako je možný, že se právě chudáci přiznali? Chudák. Ne, děcka, fakt zabijte špatnýho. A to bylo zajímavý, to vůbec jako... nevím, proč se stalo, jako. Já to nechápu a je to nejvíc děsivá věc. Jako imposter to bude vědět, tak nám to může pohřeříct, tohle. Ty krát. 4 po mně hlasovali, hovada. Kámo, jste fakt voutli pecu. Je, my koukáme na západ slunce. Už zase. No jak jsem zase na tyla, super. Jsem zas první dead, já tu hru nenávidím. Jsem tam přišel k té postavě a říkám, čau vidrejle. Jdu po schodech, po žebříku, po dalším žebříku, wow. Kej, tahle mapa je velká. Why are we still here? A musíme spravit comms. Ty jsou, tamhle vidím komunikace, takže jdu nahoru. Je to někdo, kdo používá komunikace, takže to bude dobrý impostor, já se zase snažím o nějaký metaple. 6, 2, 4, 9, 8. Co tady dělá Evžu toho takovou dobu? To se mi ani trochu nelíbilo, já od ní radši utíkám. Every night. Vedry, nastav ruce. I see nothing. Co to? Just to suffer. Můžu tě zabít? Uvidí mě někdo? Jestli tady se mnou... Jo, okej, vytáhneme to. Znovu vytáhneme. Úplně až nahoru tam je Luky. Okej, jak co tady dělá Luky? Já jsem zmatený jak lesní včelka. To je tak huge mapa. Já to viděl, Luky, jsi zmatený, protože jsi stál u té mrtvoly a nevšiml jsi si. Jo, protože víš, co mi tou hlavou běželo? Kde to můžu nahlásit? Mně ani nedošlo, že to můžu nahlásit na tom místě. Tak moc jsem zmatený. Já podezřívám Evžu. Protože... Jak, Evžu, proč jsi, když byly comms, když nám nefungovaly úkoly, proč jsi u toho tak dlouho stála? Nešlo ti zmáčnout číslička? No, právě jsem to mačkala zrovna, jsem tam se tvá doběhla. Ty jsi tam doběhla hned po mně. No ale no. To je tak jako ani ne vteřina. Protože jako jedinýho, koho jsem viděla s dupem, si byla potom ty. A když jsem se na to dupilo místo vrátila... Dupilo myslím, že ani neviděla teda upřímně. Hele, takhle. Ze storage jsem jel do komunikací s Evžu. Podešel jsem potom do toho lookupu a tam jsem se koukal přes ten dalekohled. A pokud umřel
u toho dalekohledu, ze kterého já jsem se koukal. Upper engine, hned naproti tomu. No počkej, co je dalekohled, co dělá? Lookout, to je kamera prostě tady na té mapě. A viděl a to jsem... to vidíš všude? Nebo? Viděl jsem červenýho. Nevím, kde je červený. To jsou já. Dole vlevo tam něco tam dělal asi nějaký úkol, takže ten je dla mého v pohodě, takže to mohl být jako dost hodně velký smír. Já tam dělenu vydrejla a z začátku někoho, s kým jsem dělal tás nějaký. Tak pojďme vyhodit Evžu, co se s tím budem štvát? Nazdar, jsem ho vyhodil právě. Já to risknu. OK, takže ale nevyhazujeme, OK. Jako ta Evžu se mi ani trochu nelíbí. A máme furt koms, OK. Všichni jsme šli špatně. Oh. To jsou zvláštní dveře. OK. Jak se tam jako mám dostat? Jedu. Už to je geniální. Musíme zlikvidovat Natku, ona moc ví. Po mě někdo musí na tu druhou stranu. A už je tady zase Evžu a ještě gamer. Já jdu úplně k vrahům přímo. Jo, ok, dobrý. Co tady budeme dělat, koši? Tady tak jako všichni hezky na sebe koukáme. Počkej, byl tam Ata, gamer, Evžu. Jestli tam někdo potom bude z nich mrtvej, tak to budu podezřívat. Ok, Evžu je nějaká divná, kámo. Poslední dva úkoly. A někdo pořád dává koms a už je s tím fakt otravnej. Pan Vedry. Jde řešit koms. Ale tak já tady mám rovnou úkol. Jo, takhle. Ježiš. To mě chce reálně přemýšlet. Chcem jít zpátky do toho. Krásný. Jsi to bude gamer s Natilou? Počkej, jdi to... Kamo! A tak teďka jsem ho viděla s tebou. Buď je někdo shapeshifter, anebo to je gamer a právě ho zabil přímo přede mnou. No tak já jsem se dole potkal s červeným zase. Viděl jsi někdo teď v poslední době gamera? Jo, nahře, než jsem šel po tomhle hejtu lano random? Co jsi tam dělala tak dlouho? Já? No předtím u toho prvního koms. Já jsem se to snažila, nešlo to, protože nikdo nebyl na druhé straně, že jo? Jo tak. Oni musí být na dvou no stranách, jo. Mě to dávalo, že není... Jsem koukal, ne? Že tam není jako... No tam jsme se s gamerem viděli, že jo? Jenom no hlavně tebe ale, jsem na ty viděla dřív. Na posady s Vedrym. Ne, já jsem viděla Ataka, tebe a gamera v lookoutu, myslím, nebo někde. Já podezřívám gamera, protože doslova jsem to viděla, takže jedině fakt někdo musí být shapeshifter. Protože doslova já teď dělala úkol v těch komunikacích, nemůžu na to přijít, dávám tam takovou skládačku a nějak mi to nejde. Ta Natka je tak ukecená tady. Mně se odat se bude zdát regulárně. Já bych vyvoutoval třeba tebe teď. Prostě, proč to počkej, na mě? Počkej, Gamerej, kde jsi byl? Kde jsi byl? Já teď se snažím se tě zachránit. Celou dobu, jo, zachránit tím, že mě chceš vyvoutovat. Celou no, dobu. No kdyby někdo byl shapeshifter. Chodím mezi lookoutem a komunikacema, kde jsou ty dvě věci, které se musí odkliknout. Tak teď odkliknout. Se mi přiznal, tak seš prostě impostor. Já jsem, to bylo definitivní, že buď se za tebe někdo shapeshiftnul, ale tím, že útočíš proti mně, tak se nebráníš. Je to gamer, určitě. Natka má pravdu. Právě jste dovolili, aby Natila, která je impostor, vyhrála tuhle hru, jo? Papa! Tak to... Ty jste tak hloupý! Kámo, cože? Tak to byl shapeshifter! Kurňa gamer, proč ses nebránil líp? To těžký tyhle skládačky, kurňa. Půjdem spolu do Betléma. Tak to je v háji, oni si myslí, že to jsem já. To je v háji. To je strašně v háji. Jo, já to musím nejdřív vyhodit. Okej. Okay. Tak já půjdu s Natkou, já půjdu kámoš. Okej, mám hotový tásky, skvěle. Jsem vzornej kluk. Já to jsem dvakrát! Kámo! Kurňa, reaktor je strašně daleko. Ne, já tu jsem dvakrát! Já mám tady dvě na ty lidi. Kámo! Já bych se tak úplně... Kdo je profi, kámo? Oh. Já celou dobu sleduju, jak se Atak přeměnil na gamer. A já si říkám, ta Natka nemůže být tak hloupá, myslím si, že by to ten gamer fakt udělal. Co to bylo?
On se gamer hrozně blbě jako obhajoval. Vždyť je to gamer, ten se vždycky tak obhajuje. Hrajeme. Ne, hoří držka. Ne, kamo, Evžu je zase impostor. Já to už plnám, nechci. Já furt nevím, jak se to hraje, tady tahle mapa. Já se nedočkám toho impostra, klasicky, jako myslíte, že za mě umíte hru impostra? Ale můžu ventovat. A tady teda, ještě jsem nepřišla na to, jak vypadají teda venty. Tady to myslím, že je venta, ano. Jo, okej. Okay. Ty krám, jsem sem normálně vymyslel elektřinu. Dělám, že střílím. Chci někoho bodnout. Ty impostři si tady ty koms úplně jako oblíbili. Oh, ty sabotáže fakt zabijí. Jedna, jo, dobrý. Takže tady máme taky. Třeba jít na lookout. Pedri Lukefry, OK. Zase? Hej, kolikrát ona ještě bude? Report? Oh shit. Nebyl Dupy se mnou. Dupy, odpočívej v pokoji. Byl jsem skenovat nějaký číslo z kartičky na lookoutu, potkal jsem tam, tyjo, teď nevím. Mě a Lukyho. Lukefryho a Natilu. A pak jsem šel zpátky dolů dělat quest do laboratoře a potkal jsem mrtvýho Dupyho. Byla tam prošláplá houba, ale neviděl jsem žádný hráče. Já jsem šel do communications kvůli tomu erroru. Já jsem udělal dolní koms. Adam dělal myslím horní. Yes. Já jsem šel směrem na dolní koms a než jsem tam z těho dojít, tak už jsem tam potkal jenom Ráďu. Já každopádně hlásím, jsem inženýr a můžu ventovat. Jasně. Já jsem třeba nepotkal skoro nikoho a jsem teďka v komunikacích. Kdo byl třeba vlevo na té mapě? Já tam byl. Takže Gamer a Peca byli jediný jinde. Jinak my všichni byli tak nějak u sebe. Jo. Yeah. Yes. Okej, okay, jako nemáme asi nic zatím. Máte někdo jinou roli? Máte někdo taky, že jste něco speciálního? Jo, ale nebudu říkat co zatím. Okej. Okay. Že impostor. To si nechám nakonec. Já vidím, že by strážný anděl, ne? Jsem, takže já můžu někoho ochránit. Já jdu. My s tím vyřeší úkoly tady. A pak zkusím, jestli mi to nedovolí ventnout třeba až na druhou stranu, ať se tím... Takže udělá, vypadá úkol v automatu. Tady budu chvilku schovaný. A když mi uteče ta časomíra, tak půjdu vraždit. A Adam, okej, Adam taky dělá nějaký úkol, takže bych věřila. Je to nějak dlouho a je tu docela ticho. Tak se na vás podíváme, impostři. Oh shit. Ten byl nahoře, Peca! Okay, našel jsem tělo. Přišel jsem do komunikací, protože jsem měl poslední task hotovej. Viděl jsem spadnout tělo na zem a Vidrejle, který se chtěl já tam viděl Vidrejho. Dostat na ten, jak se ten, na tý lanovce. Byl to Vidrejl, je to simple as that. Ne. Jako, já si myslím, že to nebyl shapeshifter vzhledem tomu, že teďko Vidrejl řekl, že tam viděl mě, takže to znamená, no, že já jsem tam viděl tebe. A předtím jsem byl u dropshipu. Jako ty doslova utíkal pod mrtvoli, co zrovna padala, bro. Já jsem tam přijel a viděl jsem mrtvolu. OK. No, jako tak takhle, já nevím, jak dlouho měl Adam možnost, ale s Adamem jsme dělali úkol, myslím... My jsme byli na dropshipu. Ano, jo. Hej, takhle, kdo jiný tam byl? Ne, co sdělal za úkol v tom dropshipu, co tam je? Propojování těch kabelů. OK. Kdybych tam neviděl tu animaci, jak zrovna ta mrtvola spadla, tak jako budu mít ten benefit of the doubt, ale takhle nevím. Dej to asi, nevím. Kámo, prosím, ať je to ono. Jako já mám důvodné podezření, no. Tyjo. Takhle, spletl se někdo v méně, nebo? Spletl se někdo ve jméně? Jsem asi neměl dělat. To jsou, kámo, fucking impostři, prostě jasně, impostři se sejdou a vyhovoutujou mě, no, ty vole, skvělý, kámo. Okej, to jsem nečekala.
Já tak nenad tím lžu. Se cítím jak kun. Okej, okay, Evžu už asi po desátý. Tím, že jsem to skypla, snad jsem to nepoukazila. Protože já doslova viděla Adama jako nepodezřelýho, když byl se mnou. Nejdu na koms, udělám tenhle úkol nejdřív. Ok, já tady nezůstanu sama s Adamem. Yes! Co to děláš? Ne! Co ty tady děláš? Co ty tady předvádíš? Co tam ten Adam předváděl? Gabriel, buď tady se mnou, prosím. Koukejte se na toho Adama, jak je nervózní, koukejte na něj. Kurde, já musím dodělat ten úkol, ale... Já dělám tásky! Kam? No, mám všechny úkoly, takže už jsem v klidu. A myslím si, že spousta z nás už fakt chybí málo. Já nikoho nevidím! Jestli dostanu kudlu dozad, protože vás kontroluju. Ne, dobrý, jich tady víc. Kde jsou všichni? Krom toho, že jsou u mě. Ten zahubičkovaný. Já jsem se tu zasek! Koms not active, Menger. Jdeš někdo k tím druhým koms? A! Já jsem se, guys, zasek v communications, mě se tam zavřely dveře a jsem nemohl odejít ven. A proč ale neděláš? Šachmat, ty vole. To jako si ale měl dělat, protože byste v lookoutu stáli u kódu. Aha, jo, sorry, okej, okay, okej, okay, moje chyba, Adam. Pardon. Je to Adam. Petr měl pravdu. Proč? No. Kámo, já jsem tady celou dobu panikařil, že nemůžu odejít ven a nemůžu splnit ty tásky. To se mi zaseklo. Nezdá, domyslím. Ty bys si nešel dělat další tásky, protože bez těch koms nevíš. Oh, tak to je drastický selhání. Kámo, teď ti věřej prostě. Dík. Díky. Jestli to nebude, tak budu smutnej z toho teda. Tak se mějte krásně. No ale jeden impostor ještě je, tak o tom víme, že jo? No, tak zhůru otvírat další dveře. Miláčko, ale nikdo není na druhé straně těch koms, aby to opravil do pítla. 6, 9, 5, 2, 6. Já jdu do venty. Ochráním tě, Luky. Oh shit, zabij Gabera! Zabij Gabera! No, co to bylo? Gamer zabil Gamera. Luky, voutuj Evžu. Krásno. Já už nechci lhát, mě to nebaví. Vy můžete mi říct, kdo mě voutnul v tom úplně prvním kole? Já. Kamo, no ne, jasně, ty Evžu a Vidrail, no. Ale ještě někdo z crewbaitů mě taky voutnul, proto jsem cítil. Jo, on si spletl jméno, proto jsem se ptal. Byl to Péca? No, kdo to byl, to nevíme. Nikdo.